Translate. Já ti to budu překládat. Toto je trakční lahátko. Jak se řekne trakční lahátko? Trakční slovo, to je mezinárodní. For universe, to je pro celý vesmír stejný. I don't know how to translate, sorry, Rasa. Natahovací. Equipment. It's like spreading equipment. Stretching. Okay? Stretching equipment. Go on. Protože máme v kloubech, máme zúžená místa. Tady. In all the joints we have like very little space. A tělo se díky zemské přitažlivosti sesedá. And thanks to the gravitation, the body is getting smaller. Trakční lehátko natahuje tělo. Často má pocit člověk, že už jenom ve vodorovné poloze, že je ve stavu bez tíže. To je velmi příjemný pocit. Že natahuje tělo, odtahuje klouby i... sorry. One more, please. Odtahuje klouby, jak se jmenuje tohle, co máme v páteři? Obratle. Obratle. Ty energie, jak jemnohmotný, tak hrubohmotný, můžou lépe procházet člověkem. So it's basically spreading, stretching the body, and even when we are in a horizontal position like this, we feel like anti-gravity feeling, and the body, how it's all the joints and vertebrae are getting further from each other, all the energy can flow more freely. Známá jogová poloha, kdy jsme hlavou dolů. Často zapříčinuje si lidi poškodí krční páteř. A v téhle poloze se nic takového stát nemůže, protože ta krční páteř není vůbec namáhá. Naopak se taky roztahuje, tak aby mohli potýkat energie. Na tom se, to se ovládá vlastní vůli. Jenom lehkými pohyby rukou se to ovládá. Když lehce zvedneš ruce nebo je dáš dolů, tak na to můžeš sama působit. Sama si můžeš určovat, jaký poloze chceš být. A to je velmi zkrácená přednáška teda. Jako. A je to indikovaný na spoustu nemocí. Dokonce se říká, že člověk, který trpí hypertenzí, by vůbec neměl tohle používat. Ale naopak, protože když tohle používáš a máš hypertenzi, tak vlastně cvičíš ten kardiovaskulární systém tomu, že ten pak se může dokonce srovnat. Takže to jako když se lidé nedoporučuje s hypertenzí, že, nebo s glaukomem, aby byli hlavou. A v tomhle případě je to úplně něco jiného. To je skutečně jako úžasná věc. So the yoga posture headstand is very dangerous for the neck. Many people can hurt their neck, but with this there's no hurting possible. You are even stretching your neck, and basically you are laying down and you are Jenom jsem chtěl říct, že positions where you want to go. You are coordinating with just small movements with your hands. jedna důležitá věc, mezi touto přednáškou musí běžet reklamy. It's advertising. Je to zaplacení, prostě. And it's very recommended for all the people, even for people who are suffering with hypertension, who normally can't go head down like this. On this is very good. And one of the owners, famous owners, is for example Bill Gates. And that's the end. Namaste.